hezky kliky to máš až dolů. Když už to děláš, že to stojí za to, máš třetí kolo. A hezky až dolů, Tomáši, a v kuse. Dejchej u toho a jedu. Marek je do čtvrtýho. Tak, to je ono. Tak, Tomáši, zakousni se do toho. Vítěz se taky zakous. Dobře, Marek, tak, to je ono. Ty kliky vám naženou čas. Dobře, Tomáš. Už je máš, Tomáši, o půl kola. Pojď, Matez, doženě, Matez. Tady Vilda. Pojď, Marku, pojď, to dáš. Pojď, Vildo, pojď. V kuse to udělej, Vildo. Zakousni se do toho. Nepadej. Pojďte, kluci, pojďte. Pojďte, kluci, Tomáš už vám dává skoro kolo. Tak, Tomáši, pojď. A zase, Tome, hezký kliky až dolů. A jedu, pojď. Tady to můžeš nahnat. Pojď. Zaber. Zamakej. Až dolů. A dejchej. Tak, to je ono. Musíš funět, aby si dostal kyslík. Pojď. Dejchej, Tomáši, v kuse to udělej. Dáš to, pojď. Dobře.